se týče dnešní akce, je součástí celého našeho plánu otevřít pivovar lidem, zpřístupnit ho, aby lidi si zvykli, že pivovar tady ve městě vždy byl, je a že s místníma počítá. Takže pivovar, který trošku v minulých letech upadal, my se ho snažíme pozvednout, zlepšili jsme kvalitu piva a tato akce je právě proto, aby lidi zase poznali, že pivovar chce žít s městem a aby město žilo s pivovarem. Pozvali jsme tady vyhlášeného řezníka, vyhlášeného pekaře a sami jsme dneska udělali i překvapení pro lidi pivovarské grogy. Což jsou pivovarská sladina, polotovar na výrobu piva s různými druhy alkoholu. Pivovarští to pijí už léta, ale mimo pivovarští o tom moc neví. Takže pozvání pro všechny lidi. Kolega řezník už jde, já ty ruce nemám pozlacené, on má pozlacené ruce, takže on přijde, rozbourávám prasátko, já k tomu něco budu povídat. Kolega se pouští pomaličku do bourání prasátka, takže začíná to být napínavé. No já myslím, že on to zvládne dřív, on kdyby chtěl, tak to prase za pět minut rozhozené, ale to byste to nic neměli. Takže. To je takzvaný pupíček, se první řízne, z toho se potom stáhne kůže a hodí se do výřezu. Tak. Řezník se schoval. Řezník se bojí, no, on se strašně bojí. Má tady moc diváků, kteří by ho potom asi mohli pomlouvat. Pěkně nasísme, povlání pěkně z dola, stáhne kůžičku, stáhne kůži. Přátelé, to pouze demonstrativní bourání, pokud chcete něco koupit z masa, tak v pojízdné prodejně. Ano, já nesmím prodat nic tady z toho kousku, to nám legislativa neumožňuje. Ale jinak, přátelé, dobré jídlo a pití prodlužuje živobytí. Na to nezapomeňte. Vidím, že kdo má to pivíčko, má tam něco toho sladkého, nějaký ten rumík v tom nebo slivovičku. Teďkom kousek ovárku k tomu, něčeho teplého, nebo nějakou jítrničku, tak bude dlouho živ. A kolega už se rozjel. Jde mu to docela dobře. Já radši budu dál, protože se toho nože bojím. Zatím pořád si stahuje kůži, tak aby se dostal na čistou svalovinu. Jsou takové specifické řezy, on by vám to pojmenoval, on se stydí mluvit a já zase tak dokonale to neumím. No, dříve, dneska nevím, jestli ještě učňáky jsou, ale dříve to bylo řemeslo, které mělo docela úroveň, no, ale veškeré řemesla se trošku rozbořily v naší společnosti. Zehnat dneska dobrého šikovného řezníka je docela zácnost, no, který se toho nebojí, protože dneska je to docela dřina, všichni chcou peníze, chcou koláče, ale bez práce. No. Takže. Tom kolega už řeže hlavu, mám ti to podržet, děcka pozor. Takže řezne hlavičku. Takže ještě chvilku, teď
takový ten obratel, kterým se to rutí nahoru, dolů, doprava, doleva. Jediný, který to umí. Máš tu moc? Přátelé, toto uměli kluci na polářce udělat za nějakých... Hrase porazili, za 40 sekund vykuchali a rozbouvali snad za 2 minuty. Na pasové výrobě. Vychodíte si z hlavu. Vychodí. No. Dáme u nás tu. Jo? Samozřejmě si děti se chodí z hlavou, tak můžeme. Ale když vezmou foťáky a děti mají zážitek na celý život, tady se hlásí, ten se nestydí. Nebo má nějaký dotaz na nás? Chce se vyfotit. Mamíka už má foťák připravený? Už ta lopla. Nebo babička? Už ta lopla a už je to dobré. Pojď se vyfotit. Takže klidně si tady můžeš stoupnout tady z hlavu. Co to je? Je to prosečí hlava, Janí? Kde máš, mamu? Tak jediný pán může vyfotit děti. Tak někdo ve tím. Je to prosečí hlava. Nemůžete se dohodnout. To prasátko, děti to prasátko, že vás nekousne. Fakt ne. Ježi, když tady bylo nějaký čaroděj. On se taky vyfotit. Dívej, tady vy dva se vyfotit. Tady vás vyfotit. Tady smrťáčka osudu. Pardon. Dobrý. Pivovár, že? Že by nám užilo. S kostí, s nožičkou se dá pryč. Jedna noha. Tak přátelé. To je takzvaný lecko-tenis. Lecko s kostí, s kolínkem a s nožičkou. Samozřejmě kolega nějak se opravil s kůží. Protože to vypadá jak tenisová raketa, pak se tomu říká plec tenis uprava. Tak teď to bylo bourání a teď proběhne kostění. Takže se vykostí. Traní se kolínko. Nožička. Se kostí, kluci, kteří to umí, to jsem se já nikdy naučil. Kloubní hlavice. Teď se zabere, vytrhne se, lopatka je pryč. A děti si můžou vzít lopatku domů. Nemůžou. Máma to doma uvaří, nebo děda. A pak máte lopatičku na písek. Myslím, že děti u toho neomlévají, že to omlévají spíš nějaké ženy. Když vidí vysetnulku, začalo zavést manželku do masného provozu, tak už jsem ho tam v životě podruhé neviděl. No, přátelé, a je vykoštěno. A máme plecko bez kostí. Bez kůže, 4D uprava. Tak se z toho udělají nějaký šálečky a... A v podstatě maso z plecka se dá použít na tisíce způsobů, ale to, že nám tady mohli asi říct nějaké kuchařky, že já nejsem kuchař, já jsem kuchař teoretik, nevaří manželka, ale maso z plecka opravdu se dá použít na cokoliv, na guláš, na pečení, samozřejmě pán tady říká na klobáse. No,
přátelé, z tohohle kousku, tam, když si koupíte farmář zkouzené maso, tak tady takováto šrutečka, z toho děláme farmář zkouzené maso. Všechny výrobky, které děláme, snažíme se dělat klasickou technologií, samozřejmě za použití dnešní moderní technologie. Ale výrobky, které se u nás zakoupíme, tady stojí pán z pivovaru, já tady furt mluvím o tom mase, ale je krásný, když si k tomu dáte to pivečko, protože ono, jako ten řezník k tomu sládkovi, to pivečko s tím spojené, úžasná věc. Že jsou to pořád potraviny a hezky to spolu souvisí. A samozřejmě po dobré pivečku, zase, jak říkal tady pan kolega za mnou, děláno klasickou technologií, je dobré na to, že potom krásně trávíte. Se pivo vaří nebo vyrábí klasický spodní kvašením, česká technologie. Jo, dělají se várka od várky, pivo se dělá, když se dělá desítka, dělá se desítka, když se dělá jedenáctka, dělá se jedenáctka. Když se dělá dvanáctka, dělá se dvanáctka. Takové ty velké pivovary udělají, já říkám dneska šestnáctku, a ředí to na stupňovitost nižší. Jo. Když to u těch regionálních pivovarů to neexistuje, ani to, touto cestou se nechtějí vydat. Tak mě to bylo vysvětleno. My to ani neumíme. A prý to ani neumí. Ono se, já myslím, že umíme všechno, jako, ale nechceme to dělat. Jo. Proč bychom to dělali? Dejme, jak se říká, dejme tradici chuť, jo? Jako takhle, sádelné plemena, jo, to české bílé ušlechtilé, všechno se dělalo na sádlo, dneska bohužel je to všechno belgický landras, jo, takže to jsou masná plemena, takže s tím zvyklým sádlem už je to trošku na pochybách a je problém se na dobré sádlo vysoké, aby se z toho udělal dobré šmárky. Jenom dobrý škvark, tak je kouzlo. A to bude takzvané, já tomu řeknu, krásně česky nahaté. Nahaté. Samozřejmě nemáme tady pilku, že se používá pilka, rozřeže se páteř, tělo se rozseká. Si každý dělá podle ústavné výstupy na svých zavěčkách. Dneska kontrolní orgány chcou kontrolovat i domácí zabíjačky, což je teda usměrné a komické. Nevím proč, co komu vadí. Přátelé, pozor, je tady obrovský mýtus, chtěl bych říct k masu. Maso je dietetické. Není pravda, že je to něco škodlivého, nezdravého. Jo, spokojenost, dokonce jsme i mediálně teď známi, populární, místní televize už nás bude vědět. No, tak to je dobrá televize. Akce se povedla, lidi jsou spokojeni, jak vidím. Máme tady i pro ně speciální novinky, nejenom tady to bourání, ale připravili jsme teplé pivovarské grogy. Grogy? Určitě, určitě si dáte. Já ne teda, já mám tak si odskočil, mám tam se tak. A pro vás máme i nálku verzi piva. No, tak to si dál. Tak to si půjdeme dát. Víte, mi se to nehybilo, děti zmizeli. Chcete zakoupit něco dobrého z vepřového, tak to, co tady jsme teď bourali, tak máte tady. Můžete koupit pojízdné prodejně. To už není ono. Přátelé, to nesmím. Já opravdu toto, co tady bourám, nesmím. To, co veřejně se bourá, nesmí se podávat na veřejnosti. To je právě to, kvůli čemu oni strašně ničí. Ty kontrolní orgány. Jsou pouze ve spáleném provoze. Toto je demonstrativní bourání. Prasátko si koupil kolega, on se pak taky celé sní. On si to taky vypije. Zloděje. Zloděj křičí, chyťte zloděje. A teď kolega kostí Títu. To je Títa. Takže kolínko jde pryč. Ale si chcete pro vás to udělat. Napište mu.
Ve stichu. Jedno dítě mám, to stačí. Takže teď jsme dělali skýty pánevní kost. Teď se pustíme do stehenní kosti. Pak kýtu pěkně rozšálujeme spodní šál, vrchní šál, květová špička, předkýtí. Potom, když se opravdu šlo, a jak se tomu člověk nevinuje, tak to zapomene všechno. Tak jo, vepřáš rád. To je maso. Potom je vrchní šál.